Tady jsou obtížnosti. Legenda. Tohle je Ghosts and Goblins. Chcípneš. Ano, ale taky pokud to zvládneš, se budeš topit ve slávě. Jeden hit je armor a druhý tě zabije. No a? Jaký jammers? Kamo, i ten pták na tebe útočí. No dobrý, já už jsem jenom v trenkách, ty vole. Co se... Tupý štíp! Okej. Okay. Hej, to je těžký, jak debil. Jakmile jednou skočíš, tak už nemůžeš ovládat, kam dopadneš. To je jak Jump King. To je fakt skvělý. Jsem přesně doufal, že ta hra bude jako Jump King. Ne, tohle nechci. Ne, já to vzal, já jsem Kámo. Já to nikdy nedohraju. Čet, můžu jít na tu obtížnost rytíř? Prosím. Já jsem si nekoupil remake hry, abych to hrál na tu samou obtížnost, jako to bylo před 35 lety! Na této obrazovce... Co ti je? Podívej se, kolik je toho na obrazovce! Na mě letí voko, pak na mě letí vrána a teď ke mně gigantický 3-metrový dog zombie. Come on, Mindbot! Hej, on se spawne přímo ve mně, chápeš to? On vlezl do mě. Pojď, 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 pojď. God Gamer. Jak? Co mám dělat? Chat, za chvíli bude první checkpoint. To s... Kámo jebe? Co? OK, tak tý hře na férovku zajebává. Ty vole. Teď nechápu, jak je možný, že mě to netrefilo, ale jsem za to docela rád. Já jsem pášní! Kurva! Já se vždycky zaseknu. Jako mám... Oh, oh, oh. Treasure this moment. Yes! Kdo je zpátky, ty p***o? Kdo je zpátky? Já na to nemám! Ono vypadá, že bych na rytíře to bude určitě super jednoduchý a projdu to všechno na first try. Hej, ale tak... Kamo, já byl pixel od vlajky a oni tam jsou zombíci na zemi. Legendary truhla. Počkej, co? Já tuhle hru nenávidím. Ona jede do půlky a pak jede přes celou. Ona tě... Co? Co? Ne. Kámo! On tam je zase ten kouzelník ještě k... Tak jo. Zbytečně bohatý zmrdek. Ono to zabere půl obrazovky. A ještě to střílí a má to jenom jeden hitbox. A ještě to kouše. Mami! Mami, pojď mi očistit k mojí cartridge Ghosts and Goblins. Ona zase nefunguje. Nintendo se nechce spustit. Ne, ne, co, co, tam byl, tam byla táta. Ty vole, jaký play! Please! Já nemám kam jít, tam jsou dva suky, jeden suk a křížová palba. Co jsem, kámo, Němec v zákopu? Do pí... Yes! OK, ta... OK. Dostal jsem 5 bodů. Woo! Jenom 50 smrtí, chill. Legendary truhla. Tak to je k hovnu. Já jsem kouzl... Já jsem... Ani jedno XD. Fakt uvidím jediný a vypínám stream. Jedno jediný. Stačí. Ty vole, chapadla, prase, oheň. Další chapadla, klec, trenky, kudla. Mňa, zničený nervy, zničený dětství.
Já jsem debil, já jsem kokot. Já bych se měl vykastrovat, aby ty vole nebyla budoucí generace takovýho kripla! Tak se nedá ani jako prostě uskakovat ty vole těm prasatům. Ta hra nemá dostatečný movement k tomu, mám vlajku, kurva, já jsem takovej BŮCH! Kdyby tady dneska zase nemluví. Ty čuráku, doslova se na 3 sekundy nemůžu soustředit, ty kokot! Čumte, jak to teďko totálně projdu. Fakt nejde, tohle chapadla z vodopádu, mají ctě 3x větší odolnost, nejdou zabít, nejdou zvičit, nejdou rozbít, nejdou zničit, nejdou nic, nejdou prostě, nejdou nic! Aha. Co to kurva, on si dal hlavu na ruku. Ah, ty kokot. Oni jsou dva. Házej. Mě jebne. Yes! Ho! Protože ta hra má hodinu, jí hraješ už nějak moc dlouho. Ale v pohodě, tadyhle to vypadá jako jednodušší mapa, boys. Ten malej... Ty skurvenej modrej hit... Rychle. Ne, rychle. Why are we still here? Kde toho chodíš to vlo, když to dává damage? Protože ta hra se nedá ovládat, hraju tu na Switchi na ovladači, který má ještě zvuk delay, hraju tu přes software, který je skurvený, ta hra je na 40 FPS animace, je to udělaný tak, aby to bylo retro, ale zase na 30 FPS tady kartridž, ty skurvený kouk, tady retardovaný, ještě jsem tady na ledu, kde to samozřejmě klouče a jsou tam skoky, který můžeš ovládat ve větu, ty retardovaný idiote. Moc, dejte mu permaban. Já jsem chtěl jenom vylíst po tom žebříku, ty skurvy synu, co to tam blokuješ? Hej, tahle hra je tak hard. Co? Tam je ještě nějaký golem, hej kámo, tam je golem, chápeš to? Co to kurva? To je zmrt! Já jsem kok! Nestih. Fuck it. Já jsem debil. Já jsem ji nevzal, ještě jsem se zabil, takže nemám ani jedno. Jebe. Last motherfucking minute spawn. No jistě. No jistě. Dobrá, to za druhý. Já jsem retardovaný. Já... Proč ty kameny střílej nahoru? Úžasné. Co to kurva je? Ohnivý netopíři? Boží. To vezmu spodem, to bude určitě jednodušší. Aha, nebude, protože tady to končí. Tohle se nejde kurva na to vyskočit, když se to natáčí takhle. Pojď mi. Ne! Jo, ne, jo, jo, jo! Ne, já jsem kokot, já jsem retard. To ti jebe. Ne, neber to kladivo, prosím. Ty, jo, jo! Ne! To, co? Jasný, proč ne? Co si děláš, prdel, ne? Ale no tak! Chill, snažíš se vůbec Vojto? Okej, moc, tak to je druhý permaban.
Ne, ty svině! Musí být. Ne. Ne, to mě vomrdej. Kde? Co? Teď jsem byl po. Jasně, teď se rozhodne udělat tenhle legendary strat. Ty koko, ty hitboxy jsou tak broken! Kurva, já nastřílim všechny tři! A nedodělám ani jednoho. Kamo, co mám rozjebat? Co mám prostě rozjebat? To snad ne! No p***i, já zapomněl, že ten oheň pálí! Jak? Co? Pojď. Yes! Ty p***a, jsem nejlepší hráč videohry na českém Twitchi. Mrtky! Klasicky absolutně easy. Videohra, nevím, co všichni dělají. Hej, tohle. Já jsem želva, pak tam jsou dva obři, pak je tam tma, pak tam jsou zombíci, pak jsem pomalej, pak mě to kutálí, pak se spawnu, pak ten clown. Co je tohle za hru? Jak? To mám přeskočit, můžeš mi to vysvětlit? Vypadám jako, že mě tahle hra baví, děláš si ze mě prdel. Vypadá tohle jako obličej někoho, kdo se baví. Někdo, kdo se určitě to užívá, jak kdyby byl na pouti u klaunů na popcorn na cukrovou vatu. Vypadám snad tak? Nechceš fyzicky mi dát pokoj? Plsky? Plsky! Jasně, spawní se v mojí prdeli, prosím, je otevřeno pro všechny zákazníky, fyzicky se spawní v mým rektu! Ty kurvo, to je p***vina, p***a, kurva! Já to tak moc chci roztřískat do p***y, ale ty pro kontrolery jsou drahý. Ne, prosím, lež nahoru. Dobrý, mám to. Ne! Proč ho na to vždycky kliknu? Já jsem obětí vlastní retardace. To je docela těžká hra. Docela? To je, kdyby si řekl, že hit byl docela špatný cápek. Prosím. To ti mrdá už na kebulu, mě ta dýka prostě odjede, já to prostě nemám. Technicky neodjela ta dýka, ale odjel si ty. Okej, jsem takhle blízko. To snad ne, on pro... Já to mačkal. Ono je to až za tou svící, vyfisti mě na sucho. Prosím. Já neviděl, že se to znovu zapaluje, protože jsem tam stál. Na vruch, p***a! Do prdele! Oni se instantně zapalujou. Oni se instantně... Tam je každá na jinačí vej... Legendary respawn! Pojď, prosím! Ne, prosím! Ty p***les fucking go! No! Ne, já jsem nebyl, proč jsem sko... Já jsem neviděl tu vlajku nahoře. Existence je bolest. Co to kurva je? Do p***y. Jsem ho neviděl, to je svině. To je kompletně transparentní. Do prdele právě. Jasně. No ale jo, pro... Co ti je? Tohle nejde fyzicky ustřílet. Kam se to zas kutálí? Ty vole, tady je vlajka. Pojď mi. Aktivovali moje kosti tu vlajku? Yes! Moje kosti aktivovali tu vlajku! Let's fucking go! Zbožení, jak debil. Kámo! Ale on prostě hodí jump a spawne se, ty vole. Ale samozřejmě! Samozřejmě, mě to nevadí! Jak si přeje, pán! Ty p***,
ty spawny jsou fakt retardovaný. Já jsem přímo před tou gilotinou, abych si mohl načasovat, kdy do ní vběhnu a ten kostlivec. Yo, what up? Prosím, prosím! Ne! Ne! Ty p... Kamo, kolik tam toho je? Já na to nemám, já musím jít asi dolů. Yes! Yes! We are back in town, boys. Tohle je ten run. Ty p***, a ty spawny si jako vycucali se skurvený řitě? Já mám nejrychlejší zbraň ve hře a ani tak nemám šanci stihnout rozstřílet toho fialovýho kripla, když... Sprintí ty kokot rychlostí, Tylera jedna na midu, na tebe ty kokot retardovaný. Ne, ne! Já jsem vzal špatnou zbraň a ještě jsem se zabil. Já jsem dvojitej cripple. To snad ne. Tohle je ono. Ne! Ne, nezmáčknul jsem to, co jsem... Prosím ne. To kde jsem? Počkej ne. To je úplný začátek toho levelu, který jsem včera označil za nejtěžší level v historii gamingu. Kliknuju na jakoukoliv... Co? Jak jsem to před... Ďábel! Ano! Prostě proč ne? Vyloženě tady přijde motherfucking devil. Pojď. Nechtěl by si to už dohrát. Nechtěl by si držet hůl. Honey detected? No fuj. Yes! Woo! Ty vole! Kámo, doslova poslední ty vole úder předtím, než mě trefila. Kámo! Ne. Já se nebudu vůbec zrušovat, to mi za to ani nestojí, ty ježdí. Do p***i. Teď jim devs jebe na kebulu. Jebe jim. Way to dunk, developeri. Já to nechápu. Čum teda ten speed, jedem. Funny. Hej kámo, jak tlustá je ta kláda? Já se z toho posilu. Ty do prdele, zabij mě! Strike me down, Odin! Dělej. Hodnej kluk. Ty včely můžeš i zabít, není to lepší? Ale ty nemůžeš zabít. Oni jdou zabít! Kámo, proč mi to ta hra neřekla hned? Vyloženě, to je tak stupidní reveal, že se mi z toho ty vole... Do prdele! Proč jdou jinačím patternem hambzgamz? Hej, můžeš mi říct, jak to mám udělat? On tam ani nedoskočí! Prosím, hej! Tam jich je! Moc! Ty vole! Tohle je ono! Pojď! Ty já jsem bůh! Ne! Počkej! Já už to nedávám, já jsem na pokraji zhroucení. Ona se mi vzala! Yes! Ona se mi vzala! Pojď! Oh, shit, rychle, pojď, ne, pojď, jo, ne, jo, Oh shit. Dobrý. Počkejte na mě, já potřebuju nahoru! Já jsem fakt idiot, debilní, já jsem fakt prostě většího vocasa, aby svět pohledal. Ne! Jo, respawn! Ho. Oh shit, co se děje? On už je dole jenom oheň, ne? Já už nemůžu dolů. To je skvělý! What the fuck? Země je lava challenge, to jdu na TikTok dropnout, jojo. To je zase na hovno. Do prdele!
kurva! Já jsem idiot!